Ahoj, tu vaša lebesoviva. Alebo by som skôr mala povedať, ahoj, tu vaša lebesoviva. A já vás vítám při absolutně divným tagu, do kterého mě zatagovala jedna holka, já už nevím jaká. A jde tu vlastně o to, že já musím v celém videu mluvit po česky. Takže je to super! Tedy aspoň se pokusím mluvit po česky. A aby to nebylo len o tomhle, tak ta holka mi řekla, abych ještě řekla do kamery pár českých jazykolamů. Takže jdeme na to! Takže prvá veta. Jdeme na to. Řežichu. OK, takže další věta. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. OK, tak při tomhle se zabiju. OK, 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. Další věta. Strýc šusta suší švestky, pět švestek, šest švestek, pět švestek, šest švestek. Strýc šusta suší švestky, pět švestek, šest švestek, pět švestek, šest švestek. Další věta. Petr fletr pletl svetr. Pletl Petr fletr svetr. Svetr pletl Petr fletr. Petr fletr pletl svetr. A posledná věta. U řezáčů řinčil řetěz při řezání řezanky. U řezáčů řinčil řetěz při řezání řezanky. OK, takže snad se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like. Pokud ne, tak olište máslo. Myslím, že češky, teda moje české fanoušičky se na tom docela dost zasmály. A jako to bylo pro mě dost těžké, to já nechápu, jak vy vyslovujete to ř. Ř. No, asi nějak takhle. Takže loučí se s vámi vaše lepsoviva a ahoj!